Připravení? Výborně. Tak Elišo, velká podpora je na místě. Pojďme to ukázat, že to umíme přejet. 3, 2, 1, jedeme. Stopky běží a my čekáme na nejdelší čas. Nejdelší čas. Potřebujeme nejdelší čas, aby jsme se dozvěděli vítěze. Vypadá to, už je dostatný, je tam. Ale tady zase myslím, že je jako krásně zaparkovaný kolo. 16,7.